Bylo mi 30, sloužil jsem jako nadporučík v Bundeswehru a má práce se skládala z toho, že jsem pro jiné lidi promýšlel ty nejhorší možné scénáře. V Kommando Cyber- und Informationsraum v Bonnu jsem se zabýval chladnou analýzou rizik. V praxi to znamenalo, že jsem seděl obklopený mapami, dokumenty o shodě a žádostmi o nasazení, zatímco jsem pokládal otázky, které nikdo nechtěl slyšet. Co se stane, když dodavatel selže? Co když dojde k narušení přístupu, zablokování účtu, zpochybnění smlouvy nebo zneužití jména? Sestavoval jsem nejhorší možné scénáře, abych dal ostatním klidný spánek, ale nic mě nepřipravilo na těch 10 sekund, které roztrhly mou rodinu na kusy. Bylo to v úterý, krátce po 2:00 odpoledne. Právě jsem otevřel zprávu o riziku pro nový IT modul. Vedle mě stál hrnek kávy, který už dávno vychladl. Rutině jsem kontroloval údaje, když najednou mé služební telefon začal vibrovat. Neznámé číslo. Když jsem uviděl jméno volajícího, v břiše se mi zjevil ten starý instinkt, jakási varovná siréna, která mi říkala, že jde o rodinu. Stiskl jsem tlačítko pro příjem hovoru. Hlas mé matky byl plochý a věcný, jako když dříve rušila smlouvy s telefonním operátorem. Nebylo to jako v její komunikaci se mnou. Jsi venku. Už se nevracej. Pokračujeme bez tebe, žádný důvod. Žádné vzrušení, žádná zlost, jen čistý rozsudek, jako razítko. Odmítnuto. Na chvíli jsem zíral na displej, jako bych mohl ta slova znovu pozbírat, pokud by jsem dostatečně dlouho nemrkal. Když už jste někdy zažili, jak vám jediná věta může podkopat nohy, víte, o čem mluvím. Slyšel jsem svůj vlastní puls. Pak ve mně zapracoval ten část, který během dne zajišťuje, že ostatní lidé tajně nepřenášejí peníze. Ten, který se naučil reagovat na útoky nikoli emocemi, ale činy. Nezavolal jsem zpět, nediskutoval jsem. Napsal jsem jedinou větu. Dobře, a pak jsem byla ta, která jako první pokračovala dál. Přihlásil jsem se do správy majetku, naší rodinné společnosti, kterou jsem před lety vybudoval z ničeho. Moji rodiče se zamotali do nájemních smluv a rezerv tak, jako by to byly volné elektrické kabely. Měli domy, ano, ale žádnou strukturu, žádné procesy, žádné záruky. Naučil jsem je, jak fungují standardní operační postupy, krok za krokem, bez dramatu. Tam uvnitř byly plné moci, přístupy, práva k podpisu. A také nový objekt, třírodinný dům v Kolíně, který jsme chtěli koupit těsně před notářským termínem. Oni měli sen o konečně něčem bezpečném, já jako hlavní kvalifikovaná osoba u úvěru s mým příjmem a bonitou jako základem. Procházel jsem oprávněními a utahoval každou šroubku, na které stálo mé jméno. Na začátku jsem se rozhodl, že už nikdo nebude mít přístup k mým záležitostem. Žádné další dohody na mé jméno, žádné podpisy, žádné převody bez mého souhlasu. Bylo na čase zavést přísná opatření. Nastavil jsem blokace, změnil jsem hesla a aktivoval dvoufaktorovou autentizaci na všech místech, kde by se kdokoliv mohl i jen kousek posunout bez mého vědomí. Poté jsem zavolal makléřce a oznámil jí, že odstupuji od koupě. Dobrý den, paní Schreiberová, tady Lehmann. Prosím, poznamenejte si, že už nejsem součástí financování. Stahuji svůj souhlas, řekl jsem s rozhodností. Její reakce byla překvapená, ale rychle se přizpůsobila. Rozumím. To bude mít následky. To je přesně to, co chci, odpověděl jsem a cítil, jak se mi v hrudi ulevilo. Na závěr jsem uzavřel konstrukci na důchodové zabezpečení, kterou jsem vytvořil pro své rodiče. Byla to směsice pojištění, investičních účtů a pravidel správy, aby nikdo neměl šanci něco vykrást. Kdysi jsem to nazval dětskou pojistkou. Dnes to byl pevný zámek. Když káva konečně dotekla, byl pro moji rodinu každý pohodlný způsob, jak se ke mně dostat, uzavřen.
Myslel jsem si, že je to konec. Čistý řez, jaký je občas potřeba udělat, než se rána infikuje. Ale místo klidu mi telefon ráno ukázal 46 zmeškaných hovorů a novou zprávu na hlasové schránce od právní kanceláře, jejíž jméno jsem znal. Krátce jsem se zasmál, protože neměli ani tušení, že problém není v mém odchodu, ale v tom, co jsem si vzal s sebou. Zůstaň až do konce, pak uvidíš, jak 10 chladných sekund z rodinného hovoru promění příběh o pomstě a jak osoba, kterou si chtěl vyloučit, nakonec drží všechny karty, říkal jsem si. Můj telefon vibroval tak silně, že se posouval k okraji nočního stolku. Chvíli jsem si myslel, že je to budík. Pak jsem uviděl číslo. 46. matka, otec, neznámé číslo, znovu a znovu. Hovor od právní kanceláře. Vložil jsem si sluchátka, stiskl jsem tlačítko pro přehrání a zatímco jsem zapínal kávovar, začal jsem naslouchat. Zde mluví právník doktor Malte Reimers, zástupce pana a paní Lehmanových, prohlásila napjatá a uhlazená hlas. Paní Lehmanová, musíme urgentně hovořit. Je to vážné. Prosím, ozvěte se co nejdříve, takto zněl právník, který právě zjistil, že jeho klienti zamlčeli informaci, která by mohla otočit celý příběh. Nechal jsem zprávu běžet a zíral na kuchyňskou zeď, zatímco káva kapala. Displej telefonu stále svítil. Nové zprávy začaly přicházet. Od matky, Maro, to je jen nedorozumění. Zavolej od otce, malá, co se stalo, vyřešíme to. Prosím, a znovu matka, nemysleli jsme to tak. Byli jsme rozrušení. Přijď domů, všechno ti vysvětlíme. Musel jsem vzpomenout na hlasovou schránku. Nic se tam nehýbalo. Jsi venku. Nevracej se. Pokračujeme bez tebe, to nebyla chyba v řeči, to bylo rozhodnutí. Seděla jsem na okraji svého světa, prsty nervózně klouzající po displeji telefonu, zatímco jsem čekala na jakýkoliv signál od své sestry Vivian. V hloubi duše jsem doufala, že se objeví její jméno mezi nepřeberným množstvím zpráv, které denně dostávám. Ale nic. Ani hovor, ani text, žádné emotikony, žádné hysterické ozvy se hned, jako obvykle. Vivian, která vždycky rozproudila rodinné chaty svými hlasovými zprávami, byla najednou nečekaně tichá. A to ticho, to pro mě nikdy nebylo neutrální. Bylo to znamení, že se něco chystá. Zatímco se v pozadí ozýval zvuk chladící jednotky, otevřela jsem automaticky aplikaci zabezpečení mého domu. Ne proto, že bych se bála, ale protože to byla moje rutina. Zkontrolovat situaci, získat přehled. Rozhodnutí přichází až po vizuálním kontaktu. Na obrazovce se objevil záznam z dnešního rána. Můj otec stál před skleněnými dveřmi našeho bytového domu, ruce zastrčené hluboko v kapsách kabátu, oči upřené na druhé patro, kde se nacházelo moje bydlení. Podíval se na svůj telefon, jako by váhal, zda zazvonit, ale nakonec se otočil a odešel. Žádné zvonění, žádné klepání. Ústup. Na chvíli jsem pocítila stisk v hrudi, ale hned jsem to potlačila, jak nás to učili zaregistrovat, odložit, pokračovat dál. Když ti lidé ukážou, jak rychle tě mohou vyřadit, nehrneš se k nim, když pocítí, že by otáčející se nůž mohl směřovat i k nim. Cestou na služebnu mi v kapse zavibroval telefon, ale ignorovala jsem to. V kanceláři jsem odložila batoh, přisunula klávesnici blíž a napsala 3 stručné zprávy tak stručné, jak jen to šlo. Mamince jsem poslala, jsem v pořádku. Potřebuji čas, otci, zprávu jsem dostala. Nejsem připravena mluvit s právníkem a právnické kanceláři, zprávu jsem obdržela. Odpovím písemně, nikomu jinému jsem už nic dlužit nechtěla. Když se blížil polední čas, moje kolegyně Katja se k mému stolu přiblížila na svém křesle, snížila hlas. Máš ten pohled, jako bys měla každou chvíli vyhodit server do povětří.
Je všechno v pořádku? Reflexivně jsem chtěla říct, že ano. Všechno je standardní, jak to vojáci dělají. Ale zastavila jsem se. Neúplně, odpověděla jsem nakonec. Katia zvedla obočí. Rodina, přikývla jsem. Moji rodiče mi přes hlasovou schránku oznámili, že jsem venku. Z všeho. Zablokovala jsem struktury. Teď je aktivní jejich právník, Katia si tiše pískla mezi zuby. Chápou, že ty jsi ta struktura. Shrnula jsem ramena. Zanechali mi zprávu. Přijala jsem opatření, Katia se naklonila blíž. Nic ti neříkám nového. Jakmile se do hry dostanou peníze a majetek, lidé začnou hrát divadlo. A pokud z pocitu viny ustoupíš, promění to později v přiznání. Dělej jen to, co bys později dokázala vysvětlit soudci nebo disciplinárnímu výboru, přikývla jsem. To přesně vystihovalo můj strach. Řízení rizik není nic jiného než dokumentování rozhodnutí tak, aby obstála, když se někdo později ptá, proč. A najednou mi došlo, že jsem roky budovala systém, který nyní brání mé vlastní rodině v tom, aby mě zneužila. V kávové kuchyňce se znovu ozvalo mé mobilní telefon. Na displeji se objevila zpráva od neznámého čísla. Slyšel jsem, že jsi se odstěhovala z Dryfilian Houseu, protože to na tebe všechno bylo moc. Je všechno v pořádku, překvapilo mě to slovo přetížená. To nebylo moje vyjádření, vnímala jsem v něm Viviane. Její tón, který použila, když chtěla s vlhkýma očima projevovat starost a přitom si vše pečlivě hlídat. V mé hlavě se myšlenky skládaly jako karty na poradu. Její výpověď v marketingovém oddělení, kterou zmínila v neděli, jako by šlo o běžnou předpověď počasí. Nové fráze, které se objevily při rodinných večeřích. Měli bychom zjednodušit GmbH, uvolnit vlastní kapitál. Z jejího úst to vypadalo, jako by snad někdy dobrovolně otevřela tabulku v Excelu. A teď ta ticho. Zírala jsem na displej a něco ve mně se zablísklo. Nebylo to horké, ani hlasité, bylo to studené. Jasně, jestli zatím stála Vivian a myslela si, že mě dokáže vytlačit z toho, co jsem vybudovala, tím, že naše rodiče zasypává svými nářky a mě vykresluje jako psychicky nestabilní, pak si vybrala špatnou sestru na boj o kontrolu. O 2 dny později jsem se snažila tvářit, že život je normální, a tak jsem se rozhodla udělat něco zdánlivě obyčejného. V sobotu jsem vyrazila do svého malého kávového ráje na rohu. Toho místa, kde se tě neptají, co si dáš, protože už to vědí, kde lidé diskutují o turistických stezkách v Eiffelu a o cenách nájmů, jako by to byly přírodní katastrofy. Právě když jsem držela kelímek v ruce, uslyšela jsem, jak někdo volá mé jméno. Maro, otočila jsem se a spatřila Uwe Koteho, starého kamaráda mého otce z jeho dob v dílně. Plesknul mi na rameno, jako by se nic nedělo. Slyšel jsem o tom domě, řekl tiše, s nádechem tajemství. Fakt drsná věc. Co přesně si slyšel, zeptala jsem se. Zkroutil obličej. No, co tvoje matka a Vivian píšou v rodinném chatu, že jsi venku, protože tě ten stres dohání. Že jsi, momentálně psychicky nestabilní, že to skoupí bylo moc, použil slovo psychicky tak, jak to lidé říkají, když mají na mysli zhroucení, ale chtějí se vyhnout přímé kritice. Můj čelist stvrdla. Znovu to bylo tady. To samé slovo v jiném balení. Nuceně jsem se usmála, tak napjatě, že jsem měla pocit, jako by se mi úsměv mohl roztrhnout. Ach, víš, jak to chodí z drby, Uwe mi poklepal na ruku, zamumlal něco o pozornosti. Dávej na sebe pozor a šel k regálu se cukrem. Opustila jsem kavárnu dřív, než můj pohled prozradil, co cítím. Venku, v chladném vzduchu, jsem vytáhla telefon a procházela všechny zprávy. Žádný hovor od Viviane, žádná zpráva. A přitom ona v širší rodině vyprávěla příběh, v němž jsem byla příliš nestabilní na to, abych si koupila dům.
přičemž jsem si jeho financování a zajištění plánovala prakticky sama. To nebyl jen drb, to byla příprava. To byl základ pro pozdější prohlášení, musíme jednat. Už nebyla schopná rozumného uvažování. V autě jsem se rozhodla zavolat Bastianu Humelovi, kontaktní osobě, kterou jsem už dlouho nepoužila. Bezčan byl účetní a člověk, který měl talent na strukturování věcí. Pomohl mi tehdy, když jsme zakládali rodinou GmbH, než se moji rodiče rozhodli přejít k vyvíjanejně modernějšímu poradenství, které nabízelo víc lesku než skutečného porozumění. Jakmile jsem vytočila jeho číslo, po druhém zazvonění se mi ozval jeho hlas. Lehmann, Humel, Bezčan, tady je Mara. Mám otázku. Snažil se někdo v Lehmannově správě majetku v posledních týdnech měnit podíly nebo práva k řízení? Na druhé straně nastalo ticho, které jsem dokázala téměř slyšet, jak se Bezčan narovnal a stal se pozornějším. Viděl jsem nějaké návrhy, promluvil pomalu. Vaše matka kladla hypotetické otázky. Objevila se myšlenka přidat další osobu jako jednatele. Její podpis byl prázdný. Zatnula jsem ruku kolem volantu. Byla ta další osoba Vivian. Její jméno se objevilo v dokumentech. Ano, řekl Bezčan. Ale bez jejího podpisu se nic nehne. Řekl jsem vaší matce, že bez ní není žádný pohyb. Něco se dostalo ven, zeptala jsem se. Ne, je to nedokončené a upřímně řečeno, právně dost sporné. Ale Mara, pokud se někdo snaží dostat kontrolu jiným způsobem, musíte to urychlit. Nečekejte. Poděkovala jsem, položila jsem telefon a chvíli zírala na palubní desku. 10 sekund, které se zdály jako věčnost. Věděla jsem, že jsem v situaci, která se vymykala kontrole. Vznikly návrhy, které mě měly označit jako souhlasící, aniž bych cokoliv podepsala. Nebyl to náhodný krok, ale promyšlený plán s tenkým právním základem a silnou emocionální manipulací. Právě když jsem se snažila zpracovat všechno, na displeji se mi objevila zpráva od Viviane. Konečně. Co si to myslíš, že děláš? Utíkáš z domu. Zamykáš všechno. Panikaříš všechny. To je chaos a ty to jen zhoršuješ. Moje prsty se na chvíli zastavily nad klávesnicí. Mohla jsem vyjádřit všechno, co se ve mně hromadilo, v jednom jediném odstavci. Místo toho jsem však smazala návrh, informace jsou munice pro ty, kdo šíří příběhy. Otevřela jsem aplikaci pro e-maily. Nejprve jsem napsala realitní makléřce, jak jsme se dohodli, tímto potvrzuji, že jako spoludlužník a hlavní kvalifikovaný se od nákupu 3 rodinných domů v Kolíně, NIPPES odstupuji. Jakékoliv další tvrzení, že jsem zapojena, je nepravdivé a neoprávněné. Poté jsem požádala o formální potvrzení a o to, aby moji rodiče a jejich právník byli v kopii. Pak jsem otevřela novou zprávu pro Viviane, ale formulovala ji jako oficiální upozornění. Viviane, tímto vás informuji, že jakýkoliv pokus měnit podíly, práva k podpisu nebo finanční struktury Lehmannovy správy majetku, souvisejících nemovitostí nebo důchodového zabezpečení bez mého písemného souhlasu, není oprávněný a může vyvolat podezření z podvodu. Bylo to jedno z těch dnů, kdy se člověk cítí, jako by mu svět doslova padal na hlavu. Zatímco jsem seděl na vedlejším sedadle svého auta, prsty jsem nervózně mačkal na displeji telefonu. Nepodepisuj za mě, neimplikuj mou souhlas, psal jsem s jasným a rozhodným tónem. Každý pokus o manipulaci by byl pečlivě zdokumentován a předán mému právnímu zástupci. Žádné křik, žádné urážky, pouze fakta a důsledky. Když jsem konečně stiskl tlačítko odeslat, položil jsem telefon displejem dolů na sedadlo. Doma jsem zjistil, že mé zmeškané hovory zahrnovaly 6 pokusů od matky a 3 od otce, ale žádný od Vivien. Zhluboka jsem se nadechl, otevřel notebook a vytvořil nový složku nazvanou Rodina, situace a důkazy. Pomalu jsem začal shromažďovat všechny důkazy, screenshoty, hlasové zprávy,
Poznámky od Bastiana, e-maily pro realitního makléře. Každá zpráva, která obsahovala slovo přetížený, každý pokus o to, abych byl označen za nestabilního, dostal svůj časový razítko. Pokud si Vivien chtěla vytvořit příběh, ve kterém jsem já tím problémem, pak já jsem měl v plánu napsat příběh lepší. Příběh, který se zakládal na důkazech, ne na slzách. O 3 dny později, zatímco jsem se soustředil na tabulkový procesor, mě vyrušil telefonát od neznámého čísla. Chtěl jsem hovor odmítnout, když jsem však spatřil název kanceláře, který zmínil doktor Reimers, zarazil jsem se. Lehmann, odpověděl jsem. Dobrý den, paní Lehmannová, tady Tobias Lenzi, ozval se hlas na druhém konci. Jsem nový finanční poradce vašich rodičů. Musím objasnit pár nesrovnalostí ve struktuře jejich majetku. To slovo nesrovnalosti mě okamžitě vzpružilo. Tobias vysvětloval, že prozkoumal GmbH a důchodové plány, které měly zahrnovat Vivien jako zástupce nebo jednatele, přičemž mé jméno mělo být uvedeno jako souhlasné, ale bez mého podpisu. Pro upřesnění, já jsem nic neschválil, namítl jsem. Od dne, kdy jsem systém nastavil, jsem nic nepodepsal, Tobias povzdechl. Vaše rodina předpokládala, že se stáhli a chtěli, aby tyto změny proběhly. Slovo přetížený se používá hodně. Každou změnu považujte za neautorizovanou, dokud nebudete mít můj živý podpis, dodal jsem. A pokud někdo tvrdí, že jsem souhlasil, ať to doloží písemně. Po ukončení hovoru mě zavolala sestřenice syna. Maro, jsi v pořádku, vyhrkla. Protože to, co říká Vivien, zní, jako bys byla na pokraji zhroucení, co vlastně říká, zeptala jsem se. Že se bojíš vycházet z domu, že kontroluješ GmbH jako zbraň, že vydíráš mámu a tátu, vyjmenovala. A teď o tom píše jako o toxické moci v rodinách. To není pravda, odpověděla jsem. Syna snížila hlas. Tušila jsem to. To se nehodí k Mare, která před 2 lety platila jejich střechu. Chtěla jsem jen, abys věděla, co se říká díky, pošli mi prosím screenshoty. A jinak ji nekrmte, řekla jsem a zavěsila. Jen pár sekund potom, co jsme ukončili hovor, se v mém e-mailu objevila zpráva s titulkem Aktualizace ohledně nákupu, trojfamiliární dům. Byl to den, kdy se všechno začalo vyostřovat. Anke Schreiber, makléřka, poslala e-mail, který se mi dostal do rukou. Skopírovala do něj zprávu od mé matky Viviane a také mě, abych byl v obraze. V té zprávě Anke oznámila, že Mara se z koupě distancovala kvůli svým osobním psychickým problémům a že chceme pokračovat bez ní. Prosím, respektujte její hranice, psala tak pečlivě, že mi po těle přeběhl mráz. Odpověď Anke však byla chladná jako led, z právních důvodů potřebuji písemné potvrzení přímo od paní Lehmann. Do té doby pozastavuji celý proces a než se má hněv stihl sklidnit, začal jsem psát. Dobrý den, paní Schreiber. V příloze posílám své písemné potvrzení o odstoupení z předchozího týdne spolu s předběžnými dokumenty. Neodstupuji kvůli psychickým problémům, ale proto, že už nesouhlasím s tím, aby mé jméno, moje úvěrové hodnocení nebo příjem byly použity za současných rodinných okolností. Jakékoliv jiné vyjádření je zavádějící. Přidal jsem do kopie doktor Reimerse a Tobiasa Lensche a přiložil relevantní důkazy. Anke mi brzy odpověděla, rozumím. Jednám výhradně na základě písemných pokynů paní Mary Lehmann, sotva jsem stihl zareagovat, dostal jsem stručný e-mail od doktora Reimerse, potvrzení doručeno. Měli bychom probrat další kroky. Večer, když jsem se vrátil domů, našel jsem na dveřích obálku. Rozpoznal jsem rukopis své matky. Uvnitř byl list z obyčejného sešitu, na kterém stálo, milujeme tě. Byli jsme emocionální. Prosím, zavolej, než to zajde příliš daleko, v tu chvíli mě zasáhla bolest. Viděl jsem ji, jak sedí u kuchyňského stolu s perem v ruce,
zatímco Vivian nervózně přecházela po místnosti. Ale já jen chci pomoct, opakovala. V ten moment mi vibroval telefon. Syna mi poslala screenshot posledního příspěvku od Viviane. Černé písmo na světlém pozadí, jak se to dělá, když chceš působit pravdivě. Někdy je nejnebezpečnější osoba v rodině ta, která kontroluje všechny peníze a trestá tě, když se neklaníš. Uzdravení znamená odejít od lidí, kteří používají moc jako zbraň, i když nesou tvé příjmení, pod tím pak srdíčka a povzbudivé komentáře. Jsi tak silná. Toxické rodiny jsou hrozné. Hlasité osoby, které milují příběhy, ale ne fakta. Položil jsem matčin vzkaz vedle laptopu a otevřel složku. Rodina, situace a důkazy e-maily, hlasové zprávy, poznámky poradců, screenshoty. Do té doby jsem jenom zatloukal dveře. Teď jsem pochopil, že samotná obrana nestačí. Pokud se Vivian pokusí udělat ze mě padoucha, odpovím jí něčím, co se nedá přetočit ukázkou čisté, zdokumentované situace, kde ona bude stát osamoceně v záři reflektorů. Druhý den ráno mi telefon znovu vibroval na stole. Zpráva od matky, jen 5 minut. Bez hádky, prosím. Chci na to jít, 5 minut by nezměnilo nic na hlasových zprávách, ale ta prosba zněla víc jako ona než v posledních týdnech. Zavolej, napsal jsem. A ona hned zvedla sluchátko. Když jsem v místnosti uslyšel lehký ozvěn, měla jsem pocit, jako by se někdo připojil na reproduktory. Tvůj otec je také tady, pronesla. Ahoj, maličká, ozval se hlas mého otce. Chtěli jste mít pár minut, řekl jsem. Tak budeme mluvit 5 minut, moje matka si povzdechla. Udělali jsme chybu. To, co si řekl, bylo příliš kruté. Neměli jsme to tak říkat. Ale vy jste to řekli stejně, odvětil jsem. Slovo za slovem, v tu chvíli se odmlčela. Pak se znovu nadechla. Bchen nám říkal věci. Říkal, že bys chtěl angažovat právníky, aby nás vyhodili z firmy. Že chceš změnit zabezpečení, abychom už nic nedostali. Že jsi unavený, že všechno nosíš a chceš mít všechno pod kontrolou. Řekla, že si jí to řekl po večeři v autě. Slyšel jsi to někdy ode mě, zeptal jsem se. No, ne, přiznala má matka. Vivian tvrdila, že jste o tom mluvili v autě na cestě zpátky. Já jsem tam byl tím večer svým vlastním autem, řekl jsem. Jel jsem sám. Nebyl žádný společný návrat. Můj otec tiše proklínal. Proč by tohle vymýšlela? Otázka visela ve vzduchu a já jsem v tichu mé matky uslyšel, že tuší odpověď. Možná protože chce, co jsem vybudoval, řekl jsem. Když jsem nestabilní a toužím pomoci, vypadá to, jako by vás chránila, když se snaží dostat do dokumentů, můj otec si povzdechl. Tohle už není jen rodinný spor. Doktor Reimers volal. Poradce volal. Realitní makléřka se zastavila. Vím, řekl jsem, proto jsem skončil s šepotem. Sejdeme se všichni 4 u jednoho stolu ve stejné místnosti, bez reproduktorů, bez poštovních zásilek. Přinesu dokumenty. Vy přinesete všechno, co vám Vivian řekla. Pak uvidíme, co z toho zbyde. Musíme do toho zapojit právníky. Zeptala se má matka. Ti už jsou dávno zapojeni, odvětil jsem. Otázka je, zda nejprve uvidíte Vivianin příběh, nebo důkazy. Kdy, zeptal se můj otec. Zítra v 6 večer, u vás, dodal jsem. A pokud Vivian nepřijde, bude to také odpověď. Druhý večer jsem vstoupil do obývacího pokoje svých rodičů s tlustým pořadačem pod paží. Potah na pohovce byl stejný, stejně jako vystavené dětské fotografie na stěně, ale vzduch byl jiný, těžší, jako by někdo stáhl topení a vpustil dovnitř pravdu. Moji rodiče seděli vedle sebe. Vivian se krčila v křesle, kapesníček v ruce jako rekvizita. Nepodívala se na mě.
Děkuji, že jsi přišel, řekl můj otec. Položil jsem pořadač a svůj telefon na konferenční stolek. Abychom si to ujasnili, řekl jsem. Tady mezi námi není nic skrytého. Kdo lže, ten z této místnosti neodejde s rodinným štítem, Vivian si povzdechla. Wow, jak milé. Jsme rodina, takže pravda by neměla nikoho ohrožovat, řekl jsem. Moje matka si propletla prsty. Viv, zlato, pověz Mare, co si nám řekla, ne, řekl jsem klidně. Vivian mluví za sebe, Vivian protočila oči. Byla to zvláštní situace, když se Vivian rozhodla znovu promluvit. Jen jsem zopakovala, co si říkal, zašeptala, zatímco jsme seděli v autě po večeři. Vzpomněla jsem si, jak jsi byl rozrušený. Ty si přece říkal, že už nechceš nést všechny břemena, že chceš, aby tvé jméno bylo pryč z všeho a že chceš mít kontrolu nad GmbH jenom sám. Odpověděl jsem s překvapením, opravdu. Rychle přikývla. Ano, byl jsi dost naštvaný. Možná si to už nepamatuješ. Otevřel jsem složku, vytáhl list papíru a podal jí ho. Na stole se rozprostíraly zbytky večeře. Podívej se na časy, řekl jsem a ona se začala soustředit. Četla Vivianin účet za taxi, který poslala mým rodičům, a mou rezervaci na čerpací stanici, když jsem projížděl Bonnem. 2 cesty, 2 auta, dodal jsem. Já jsem jel sám. Vivian vypadala zmateně. Tak to byl jiný večer, pronesla nakonec. Než to řekneš, podívej se na tuhle jedinou společnou večeři za poslední 3 měsíce. Zmizela si brzo, protože si měla schůzku s přáteli. Já jsem zůstal a zaplatil. A ani tehdy jsme se nevraceli společně. Můj otec se pomalu opřel dozadu, jako by zkoumal nefunkční stroj. Vivian, řekl tiše. Vivian se na něj podívala a pokrčila rameny. Paměť je zvláštní, dodala. Cítil jsem, že se snaží chovat pragmaticky. Chtěl jsem pomoct. Myslel jsem, že to s tou pauzou myslíš vážně. Na stole ležela moje e-mailová korespondence s makléřem, potvrzení o stažení. 2 dny předtím, než Vivian začala mít své psychické problémy. Poté přišla odpověď, že jedná pouze podle mě. Pak přišel Tobias Lenz s informacemi o návrzích s mým jménem bez podpisu a screenshoty Vivianiných příspěvků. Stránku po stránce jsem skládal příběh od hlasové zprávy až po tohle soufa. Moje matka se otočila k Vivian. Ty si říkala, že si viděla e-maily, zašeptala. Ty si říkala, že Mara říkala, že je s námi hotová. Vivian se vztyčila, její hlas zněl ostře. A teď mi věříte, jen protože si něco vytiskla. Vždycky chtěla mít kontrolu. Převrací všechno, abych vypadala jako blázen. Můj otec se na ně upřeně podíval. Pravda se nestrácí, když ji postavíš vedle důkazu, řekl. Tvoje ano. Moje matka se na mě podívala a poprvé od té hlasové zprávy jsem v jejím pohledu spatřil něco jiného než bolest. Byla to úleva. Vždycky jsme si mysleli, že uneseš víc, šeptala. Vivian byla ta, kterou jsme chránili a na kterou jsme naložili odpovědnost. A teď jsem tu seděl a uvědomoval si, že jediná, kdo nás opravdu klamal, byla ta, které jsme řekli, aby se nevracela. Vivian chtěla něco říct, ale moje matka jí zvedla ruku. Tentokrát ne, řekla. Mezi nimi padlo slovo ne a ve mně se něco zakliklo jako bezpečnostní zámek. Snažili se mě vystrčit na základě scénáře, který napsala Vivian. Teď viděli, jak ten scénář stránku po stránce hoří a jak blízko byli ztrátě osoby, která je vlastně držela nad vodou. Ticho, které následovalo, se v místnosti usadilo jako 5. osoba. Vivian se nervózně posunula v křesle a snažila se navázat oční kontakt, jako by zkoumala, jaký je vítr. Nakonec se ozvala, máš malý balíček papíru. Gratuluji. Jsi teď šťastný, že máma pláče.
Ignoroval jsem její pokus o provokaci. Nejde o slzy, řekl jsem klidně. Jde o důsledky. Říkali jste, že jsem venku. A pak jste začali plánovat změny za mým zády. Vyprávěl si lidem, že jsem nestabilní, abys to ospravedlnil. To se nemůže jen tak rozplynout v jedné zprávě. Můj otec se zamyslel. Co navrhuješ, zeptal se. Vivian se zhluboka nadechla. Opravdu se mě na to ptáš, tati? Odpověděl jsem mu pohledem. Chtěli jste mě vyřadit z rodinného uspořádání. Dobře, pokud se tak rozhodujete, odstoupím jako automatická pojistka, ale pak už nikdo nebude mít právo používat mé jméno, mé úvěrové hodnocení ani mou práci. A jako první musíme zajistit, že Vivian nebude mít přístup k ničemu, co jsem vybudoval. Má matka váhala. Ona přece nemá žádný přístup, začala. Možná dříve ne, řekl jsem, ale píše makléřům. Telefonuje poradcům, jako by rozhodnutí už byla učiněna. To dnes končí. Můj otec pomalu přikývl a podíval se na Vivian. Zlato, potřebujeme jasno. Žádné další rozhovory s poradci naším jménem. Žádné e-maily, ve kterých se tváříš, že Mara souhlasí. Žádné náznaky. Vivian se rozčílila. Takže mě teď vyřazujete, po všem, co jsem pro vás udělala. Co přesně to bylo, zeptal jsem se, než jsem se stačil zarazit. Ty příspěvky nebo ty polovičaté plány, které jsem měla financovat. Moje matka se lehce zachvěla, ale neodpověděla. Místo toho se podívala na mého otce. Možná bychom to měli vyřešit oficiálně, řekla tiše. Žádní noví oprávněnci, žádné společné účty, žádné sliby, které nemůžeme dodržet. Už léta mluvíme o pomoci Vivian. Tady splatit kartu, tam ručit za úvěr. Na konci si jen myslí, že má nárok na peníze, které přijdou až poté, co je Mara vybuduje. Zíral jsem na ni překvapeně. Tak jasně jsem ji ještě nikdy neslyšel. Moje matka se obrátila ke mně. Chceme, abys přepracoval dokumenty, řekla. Společnost s ručením omezeným, důchodové pojištění, všechno. Podle toho, co dává smysl, ne podle toho, co křičíme ve sporu. Pomalu jsem vydechl. Chcete, abych znovu převzal kontrolu, poté, co jste mi řekli, že mám zmizet? Přikývla, oči měla vlhké. Chci, abys dělal to, co jsi dělal celou dobu. Jen tentokrát s námi, abychom uznali, že máš větší přehled. Vivian se zasmála, ale ten smích byl spíše trpékájí. Neuvěřitelné. Dáváte jí všechno. Trestáte mě za to, že jsem řekl pravdu. Můj otec zůstal klidný. Pravda mohla přežít vedle účtenky za benzín, řekl. A poprvé v jejím pohledu bylo něco, co naznačovalo skutečné otřesení. Krátce se na mě podívala, jako by hledala starou verzi mě, která by ji zachránila v těžkých chvílích. Nedal jsem jí však nic. Můj otec si vzdychl a zhluboka se nadechl. Jeho hlas nabyl toho známého tónu, který jsem jako dítě poznala, když se řešilo něco velkého, ale přitom zcela zvládnutelného. Uděláme tohle, pronesl rozhodně. Marer, ty se postaráš o to, aby všechno s doktor Reimersene a panem Lenz byl naprosto bezchybný. Tvoje matka a já zůstaneme jedinými osobami, které budou řídit. Tvoje matka bude mít výhody. Vivian nedostane žádnou kontrolní pozici. Pokud jí budeme chtít pomoci, uděláme to z našeho rozpočtu. Ne tím, že se pokusíme propašovat její vliv do toho, co si vytvořila. V tu chvíli jsem se předklonila. Nemůžete mě jen tak smáznout. Jsem vaše dcera. Moje matka zavrtěla hlavou. Nesmíme tě vymazat. Jen přestaneme předstírat, že peníze padají z nebe, když tvé jméno napíšeme na nějaký dokument. Pokud ti pomůžeme, pak s reálným plánem. A jen pokud to skutečně budeme moci udělat.
Ne z pocitů viny. Vivian změnila taktiku tak rychle, že to bylo skoro obdivuhodné. Dobře, řekla s očima plnými slz. Pak mi dej šanci, Maro. Chci malou roli ve firmě. Mohu se postarat o sociální sítě. Mohu přispět, nejen brát. Před rokem by mě to možná zasáhlo. Dnes jsem však viděla jen vzorec. Z útočníka na oběť během 3 sekund. Vstala jsem, vzala jsem si složku. Ne, řekla jsem. Pokud chceš dokázat, že něco vybuduješ, tak ne tím, že se vklíníš do toho, co vytvořil někdo jiný. Musíš začít od nuly. Stejně jako já. Moje matka mezi námi nervózně přecházela pohledem. Maro, není to tvrdé, zeptala se tiše. Zavrtěla jsem hlavou. Tvrdé je ta hlasová zpráva, řekla jsem. Tvrdé je využívat mou stabilitu k tomu, abych sbírala soucit online. Toto jsou hranice. To není pomsta. Vivian na mě zírala, její oči byly plné nenávisti a paniky. Budeš toho litovat, syčela. Myslíš, že mě můžeš odstřihnout a vyváznout bez následků? Schovala jsem si telefon do kapsy. Ne, odvětila jsem. Myslím, že mohu chránit to, co jsem si vydělala, a zabránit ti, aby si moji práci brala jako svou záchranu. Co se s tebou stane poté, už není moje starost. Na cestě ke dveřím mě doprovázel otec. Omlouvám se, řekl tiše. Omlouvám se za tu hlasovou zprávu, že jsme s tebou nejdřív neprobrali, jak jsme to nechali zajít tak daleko. Věřil jsem tomu, co se nejlépe poslouchalo. Přikývla jsem a v sobě jsem cítila směs úlevy a smutku, jako by se spojily 2 bouřkové fronty. Vím, řekla jsem, ale jednoduchý příběh nedělá následky snadnými. V týdnu, který následoval, se změny staly skutečností. Tobias Lenz poslal přepracované návrhy, ve kterých jsme byli jako jediní jednatelé pouze já a můj otec. Jasně vymezeno s ochrannými klauzulemi. Doktor Reimers naplánoval termíny, na kterých moji rodiče podepisovali notářské plné moci, které určovaly, kdo kdy bude mít přístup k jakým účtům. Ve svém úsilí jsem přepsal společenskou smlouvu tak, aby bylo jasně stanoveno, že žádná nová osoba na pozici výkonného ředitele nemůže být přijata bez jednomyslného písemného souhlasu. Nešlo jen o princip, ale o pevně daná pravidla a jasně vymezené odpovědnosti. Když jsem konečně podepsal poslední dokument, nepocitoval jsem triumf, ale spíše úlevu. Vytvořil jsem strukturu, která bránila lidem, kteří se snažili mě vykopnout, dostat se zpět do moci. Pár dní poté se Vivian nečekaně objevila před vchodem mé kanceláře. Strážná u recepce mi poslala rychlou zprávu, cizí osoba se na vás ptá. Vypadá rozrušeně, opatrně jsem vyšel do haly. Vivian tam stála s pořádným pořadačem v ruce, takovým typem, který obvykle nosí lidé na prezentace ve startupech. Její oči byly zarudlé a úsměv, který se snažila udržet, působil nepřirozeně. Mám obchodní plán, pronesla a podala mi pořadač. Obsahoval nápady na akce, spolupráci s značkami a influencerství. Když do toho trochu investuješ, vrátím ti to. Pak všem ukážu, že to dokážu. Odložil jsem pořadač stranou. Dělej to bez mě, odvětil jsem. Pokud to vyjde, moje peníze nebudeš potřebovat. Pokud ne, budeš vědět, proč jsem řekl ne, na její tváři se na okamžik zrcadlila směs vzteku a strachu. Opravdu mi nepomáháš, zašeptala. Ne po všem, co se stalo, v tu chvíli jsem si vzpomněl na Bastianovo zklamání, Tobiasovi slova, Zina a její screenshoty, na vzkaz od matky a omluvu otce. Na těch 10 vteřin, které vše odstartovaly. Mám dost toho, abych lidem dával benzin, aby se sami zapálili, řekl jsem a otočil se. Vrátil jsem se skrze bezpečnostní kontrolu do kanceláře, zatímco Vivian zůstávala venku s pořadačem a nedokončenými sny.
O měsíc později jsem stál v příjezdové cestě našeho 3generačního domu na okraji Kolína a v rukou svíral krabici s kuchyňským náčiním, zatímco moji rodiče diskutovali o tom, kam umístit háček na krmítko pro ptáky. Byt v přízemí byl oficiálně jejich, zajištěný smlouvou, která jim garantovala doživotní pobyt bez možnosti, že je někdo vyhodí. Můj byt byl v 2. patře, světlý s velkými okny. 3. jednotka už byla pronajatá. Čísla byla sepsaná v tabulce, kterou kontroloval pouze já. Správa majetku Lehmann byla efektivní a přehledná, já a můj otec jako výkonní ředitelé, má matka jako oprávněná osoba a více zajištění, než jaké by mohlo vyřešit jakékoliv rodinné drama. Žádné postranní dveře, žádný prostor pro kreativní výklady. O víkendech jsme vařili dolů v nové kuchyni mé matky, zatímco můj otec seděl v obýváku a koukal na nějakou automobilovou show. Nevraceli jsme se k detailům minulosti, ale přestali jsme si hrát na to, že peníze jsou mystickou mlhou, kterou nikdo nemůže pochopit. Otevřel jsem laptop a začal jim vysvětlovat, co je skutečné, místo toho, co si přejí slyšet. Nebylo to dokonalé, ale byl to krok k novému začátku. Bylo to období, kdy se v rodině objevily chmurné chvíle. Každý, kdo slyšel Vivianovo jméno, se na chvíli zatvářil smutně, očima prozrazovali vinu. Když však Vivian napsala zprávu žádající o pomoc s novou kreditní kartou, moje matka mi ukázala telefon, ale pak ho odložila a řekla, ať na to zapomeneme. Z různých zdrojů jsem zaslechla, že se Vivian přestěhovala do malého bytu na opačném konci města a stále přeskakovala z jedné práce na druhou. Její velkolepé plány na pořádání akcí se nikdy pořádně nerozjely a lidé si začali všímat, že její příběhy vždy potřebují nějakého padoucha a reflektor. A poprvé jsem nebyla ani obětí, ani hrdinkou. Než jsem se nadála, podala jsem žalobu, ale ne na ni. Nechtěla jsem ji zničit na sociálních sítích, ani se pomstít. Místo toho jsem učinila něco tiššího a pro mě mnohem účinnějšího. Vzala jsem jí moc, kterou měla nade mnou, a nechala ji se životem, který patřil jen jí, bez opory mé práce. Už jsem nebyla rozhněvaná. Měla jsem jasno v tom, že důvěra bez hranic je jen pozvánkou pro nesprávného člověka, aby se usadil a všechno převral. Věděla jsem, že být silnou osobností v rodině neznamená, že ostatní mohou mou sílu použít proti mně. Můžeš milovat svou rodinu a přitom odmítnout být jejich záchrannou sítí, když si hrají s pravdou. Můžeš odpustit, aniž bys vrátil klíče. A když ti někdo řekne, že jsi venku a nemáš se vracet, máš právo tomu uvěřit. Můžeš ustoupit a položit si těžší otázku, co už nechci mít pod kontrolou. Možná znáš takový okamžik. Pak platí, ne, to není pomsta. Ne, to je sebeúcta. A někdy je to právě to jediné, co má větší hodnotu než jakýkoliv dům.